Dámy a pánové, naším dalším hostem je Aneta Loužecká. Dobrý večer. Dobrý večer. Aneta Loužecká byla bronzová na mistrovství světa. Juniorů. Juniorů v ledolezení. V ledolezení, přesně tak. V ledolezení, což tady moc lidí nezná. No, není to tu úplně nejznámější sport, bych řekla. Ono no. Tady moc taky nejsou podmínky na to. A my tady máme takovou ukázku, no tak no, samozřejmě to mě první napadlo. Tohle je taková ukázka z ledolezení, že jo? Jo, tohle děláme taky, tomuhle se říkají mouliny. Tohle jsme dělali zrovna na Aljašce, kdy se tam spouštíme takhle do děr, dole je voda, takže si člověk musí ohlídat, aby se člověk nespustil moc dolů, protože pak by se mohl utopit. To je takový nepříjemný. Tak tady já bych jako dlouho nechtěl být. Ale ono je to super, ono tam máte pocit jako úplně z jiného světa, protože tam slyšíte jenom tu tekoucí vodu, neslyšíte toho jističe, to musíte škubat správně za lano, abyste mu dal signál. Je to moc hezký, jenom je tam zima. No, ne, a takhle důležitý jsou tady ty cety. Důležitý, přesně tak, a ty mačky. A taky je blbý ono člověk normálně, když leze po ledu, tak se musí hodně rozmáchnout. No. A to zrovna u tadyhle těch tunýlků, těch moulinů, těch děr nejde, a protože vy, když byste se chtěli rozmáchnout, tak za váma už je ten led a je tam ta stěna, ano. Takže tam jako nemáte prostor. Ono to vypadá, jako kdybyste byli jak datel, takže tam tak jako ťukáte, no. No ale počkejte, a to jsou přírodní ty moulinky, nebo jak tomu říkáte? No ty moulinky, ty jsou přírodní, ty jsme lezli zrovna jenom na té Aljašce, ale já se normálně věnuju spíš závodnímu ledolezení a tam teda ten led přírodní není. Tohle jenom tak jako na spestření. To se dělá na umělým. To se dělá na umělým. A nebo na dřevěné stěně. Oni jsou dvě disciplíny. Je disciplína ledolezení na obtížnost, kdy lezeme po dřevěné stěně, jsou tam takový speciální chyty, já mám pak sebou tady taky. A tam člověk vlastně jenom zakopává ty mačky, co má na noze. Mačky? Mačky, no to jsou, ono to zní jako kočka na Slovensku, no, ale jsou to takovýhle pěkný botičky s hrotem. A to se zakopne do toho dřeva nebo do toho ledu. Aha. No, takovýhle stěny, aby... Ježišmarja, takhle jako no, jo. Protože ono na tom ledu by to nešlo do stropu, tak to by bylo moc jednoduchý, takže je potřeba, aby to bylo ze dřeva, aby tam byly speciální chyty. A u té obtížnosti teda záleží na tom, kdo doleze dál a kdo doleze dál, tak ten vyhrál. Ten vyhrává. No a potom je ještě po obtížnosti je ještě disciplína ledolezení na rychlost. A tam už je teda doopravdy ledová stěna, má zhruba 15-20 metrů a k ní se používají jiný cepíny, mačky jsou stejný. A tomu se říká FIFA nebo ledolezecký hák a člověk to musí během pár vteřin tak jako vyhopsat s tou FIFA. Tam jde o tu rychlost. Přesně no. Tak, tam musíte být rychlejší než všichni ostatní. No a jestli tomu dobře rozumím, takže já to zaseknu. No. Druhou. No to už právě nemůžete, musíte to udělat naraz, takhle. Pravá ruka, levá noha, protože kdybyste šel postupně, tak se pomalej. No takže zaseknu a polezu. No musíte poskočit. No poskočím. A hned tu další. A hned tu další. A zároveň tu nohu. A takhle pořád jako dokola. No tak teda... Akorát ono je to ostrý a ten led klouže, tak občas si to seknete taky jinam, než do toho ledu. To se jo, stane. Jako kam si to seknu? No já jsem si to sekla všude možně, třeba čelo, břicho, zuby. Prsty. Si to sekla, jo. No, občas se to stane, no. Tak já mám taky zízvený ruce, ono to vypadá, jak kdybych byla pubertěčka v depresi, ale je to jako po těch cepínech. No ale na druhou stranu, tam vlastně stačí, když to je ještě ke všemu na čas, tak je člověk zbrklej trošku, no, že jo? No přesně tak, ještě jak se to drolí a teď tam jsou ty díry v tom. Ale prosím vás, dejte nám tam ještě další. My tam máme ještě další fotku, myslím právě ty dřevěné stěny. Tohle je ona? No, to je moje stěna na půdě, protože to máte oni tady, doma, jako no, oni tady doopravdy nejsou ty podmínky úplně nejlepší a máme stěnu v Brně, tam je dálniční pilíř, tak tam je drajtulová stěna, ale já to mám z Prahy do Brna docela daleko, takže tam jezdím jenom dvakrát týdně na otočku. A tak mám takovou drajtulovou ledolezeckou stěnu, no pardon, to je babička, no, to chtěla. Babička leze s váma? No. Jo. Občas jo, ono je 92, občas se nudí, tak si tam zajde taky. Že si s váma zaleze přesně takhle tak, malinko. Přesně tak, no, aspoň po kolenou si tam tak jako vyzkouší ty chyty vždycky. Jo. Nechá se a tohle máte jako na půdě to na, mám doma, na trénink. No, to mám doma na trénink a ono to začalo tak, když jsem začala s tím ledolezením, že jsem potřebovala nějaký špalek, do kterého bych mohla ty cepíny, protože ty normální cepíny vypadají takhle na tu obtížnost. To jsem se učila na maturitu, no. Jste se učila také na maturitu, jo.
Jak dlouho takhle vydržíte? No dlouho, jsem se naučila celou biologii takhle. Jako hlavou dolů? No. No a jak vy jste na to přišla, na ten sport? Jak jste No já jsem začala normálně se sportovním lezením, když mi bylo 14-15 a závodila jsem v juniorské reprezentaci v tom normálním sportovním lezení. No a potom moje trenérka, ona byla mistryně světa a vyhrála světové poháry právě v tom ledolezení. A já jsem se hrozně chtěla opičit a chtěla jsem to zkusit no. taky. No. No a tak vy už máte to taky slušnou, tu bilanci juniorskou, že jo? Jste mistr republiky nebo mistr, co? To jsem i v dospělejch. Potom to jste i v dospělejch, no. V dospělých jsem potom byla čtvrtá na mistrovství Evropy, vyhrála jsem mistrovství Severní Ameriky. A mám pár medailí z evropských pohárů a byla jsem ve finále na světovém poháru. No to jste dobrá. Pane Král, za tomu věřím, protože já jsem tady v šatně se Slečnou, u nám je dala na páku. Cože vám dala? Prohrál jsem. Já jsem si tady se Slečnou chtěl dát takovou páku, že bych jako páku, jo. Jako asi, jo, říkám, tak já to zkusím a já jsem paní neporazil, prostě Slečna mi porazila. Takže Slečně věříte, že je to... Jo, věřím tomu, že tu sílu No má. Tak tím jste získala důvěru všech. Už paráda. Ale, no ale vy přitom jste byla nějakou dobu na Aljašce, jsem koukal, že jo? Já jsem byla na Aljašce, no to bylo hrozně vtipný, protože normálně se s tím ledolezením začíná tak jako postupně. A moje první expedice byla tenkrát právě na tu Aljašku, takže jsem z nuly vyrazila jako na pravej ledovec. A tam je zima jako... Je tam strašná zima, já hrozně nerada zimu, což... Vy máte nerada zimu, proto děláte ledolezení. Je zima i v létě v Česku. Vám je zima i v létě no, v Česku. A teď kolik tam je klidně minus 35, ne? No, když jsem lezla, to bylo na Sibiři, tak tam bylo minus 39 při tom závodě. A to je ještě takový blbý, my nemůžeme mít na sobě úplně třeba bundu nebo teplý kalhoty. Máme kalhoty na běžky, jenom takový termo, potom tričko a golfový rukavice, abych měla v rukách cit. On ho pak stejně ztratím, přemě ty ruce omrznou. Ale... No, já jsem chtěl říct, že minus 39, jaký cit v rukách. Ale... No, chvilku tam vždycky vydrží, je větší, než kdybych měla palčáky. No, ale ta zima je problém, no. To... A na té Aljašce vy jste tam dělala zkoušky na univerzitu? To jsem taky dělala, to už bylo později, protože já jsem původně trénovala v Rusku vždycky před sezónou, protože tady ta opravdu není ty podmínky úplně nejlepší. No zaplať ale... pámbu, že tady už... nemáme minus 39. Pro ledolezce super, ale to už teď samozřejmě nejde, tak jsem se koukala po jiných možnostech a nejlíp mi na tom vyšla ta Aljaška, tak jsem jenom tak zkusila udělat v lednu přijímačky tam na univerzitu z biologie. A to teda vyšlo, no. Ale... No ty jste udělala, ono je to drahý, ono že ono je to dost drahý. Oni mi slíbili, že mi dají od druháku stipendium plný, ale až od druháku s tím, že prvák si musím zaplatit. No a to stojí dost. No to stojí 1 200 000, musela mít na účtě a dokázat. A tak jsem sehnala část grantu od rodiny Kellnerových, ale zbytek jsem si musela sehnat, ale letos to úplně nevyšlo. Takže doufám, že třeba příští rok, ale... No tak teď vás někdo tady uslyší, tak ať... Třeba. ...tak zasponzoruje. No ne, no tak a od druhého ročníku, že by vám a to... A od druhého ročníku už by mi to platili a oni tam ty podmínky jsou přeci jenom o trošku lepší. Oni tam přímo před tou univerzitou mají ledolezeckou stěnu a mají to tam jako univerzitní sport. A jak dlouho jste byla na Aljašce? Na Aljašce jsem byla jenom měsíc a pak jsem se tam vracela a to jsem tam byla jenom pár dnů. Jo. No ne, tak to já vždycky, když vidím v televizi, tak se ještě přikryju, když jsou záběry z Aljašky. No ta Aljaška byla ještě dobrá, my jsme tam to těšili na podzim, ale ta Sibiř, tak to bylo takový trošku víc nepříjemný, tam jsem byla na 3 měsíce. A to teda... Tam byla 3 měsíce. No, já jsem totiž tenkrát hledala, jak se zlepšit, protože první 2 roky já jsem na všech závodech byla úplně poslední. Aha. A opravdu jsem si byla jistá, že pokud neudělám nějaký krok, že půjdu trénovat s nějakým jiným týmem, takže to se neposune ta výkonnost. No a tak domluvila jsem si to, buď jsem mohla v Americe, ale to bylo daleko a bylo to drahý, nebo v Koreji, to byl stejný problém. A nebo potom mi to dovolili v tom Rusku. A tak jsem si říkala, že je to nejblíž a tak. A oni se mnou normálně komunikovali anglicky, takže jsem si říkala, že v tom nebude žádný problém, že pohoda, vyjedu. A jela jsem teda sama, bylo mi 19, jela jsem rovnou na ty 3 měsíce s tím, že jsem neuměla rusky ani slovo a neuměla jsem azbuku a tak. Ale říkala jsem si, že to nebude problém, když jako rozumějí, no. Anglicky. Jo. Anglicky, no, akorát teda na stěně mě nejdřív učili, že bych měla aspoň si umět říct třeba v Moskvě, jak se dostanu na nádraží. Tak mě chtěli naučit, jako já chaču na vokzal. Tak mě to tam do mě hustili a tak. Asi po 3 hodinách se mě zeptali, jak na tom s tou ruštinou jsem. To bylo den před odletem. Říkám, no, pamatuju si to. A pronesla jsem já chčiu na nádraží. A proč to nebylo úplně správně. Já chčiu na nádraží. Chčiu na vokzal. No ten vokzal jsem si nepamatovala. To je takový kudavý idiote, no. Taková lidová ruština. No,
tak s takhle lidovou ruštinou jsem tam odjela na ty 3 měsíce. V Moskvě jsem zjistila, že už tam mi nikdo nerozumí anglicky, že to nebude úplně dobrý. Pak jsem musela transsibirskou magistrálu jet 2 dny. To taky nebylo úplně dobrý. No a pak jsem dojela teda na tu kýženou stěnu a čekala jsem, že tam mi všichni budou rozumět anglicky. A oni říkají, ne, my jsme používali Google překladáč a neuměli ani hello. Tak to bylo taky takový blbý. A vy jste tam stejně ale vydržela teda tu dobu. No vydržela, teda ten první den jsem si říkala, co já tady budu ty 3 měsíce dělat. Protože já jsem nevěděla, co oni po mně chtějí, teď oni nevěděli, co já po nich chci, což je u toho lezení trošku no, vy to musíte mít někoho na tu spolupráci. No přesně tak, on mě tam někdo musí jistit. A když on mi nerozumí, teď já mu nerozumím, tak je to takový složitý, ale nakonec se to nějak podalo. No. Povedlo. Tak to je obdivuhodný a musím vám k tomu gratulovat všechna čest, protože je to úplně neobvyklý sport a vlastně já myslel, že jste to objevila a rovnou se vám dařilo, ale když... Ne, tam to bylo, že jsem byla opravdu úplně všude poslední a všichni mi říkali, že to nemá úplně v našich končinách cenu dělat. No, tak jsem chtěla jako hecnout, že to jako jde. No to vás tím o to víc, tak gratulujem a děkujeme, že nás dobře hájíte naše barvy. Aneta Loužecká. Dámy a pánové, vám děkuji za pozornost a těším se s vámi za týden na shledanou, buď tady v divadle Archa, nebo u televizních obrazovek a mějte se krásně.